Tak ahoj, já jsem Lenka ze Sexy Mamas a dneska vám představíme vysavač, který jsme dostali na recenzování a který já osobně jsem používala několik týdnů doma v běžném provozu. Je to vysavač od LG, je to typ Cord Zero, to znamená, že je to bezšňůrový vysavač. Je to takovýhle stojací vysavač, kdy vám stojí v základně a zároveň se nabíjí, pokud máte základnu připojenou ke zdroji. A dokáže ale stát i sám o sobě, což je veliká výhoda, protože vy si tu základnu můžete dát do rohu, kde vám nepřekáží, nebo schovat do skříně a vysavač používat podle libosti a nechávat ho stát kdekoliv. Vysavač je superový do ruky, protože tady má takový výstupek. Oni tomu říkají easy grip, takže jednoduchý hmat, řekněme. Že do ruky to opravdu padne perfektně. Takže když vysáváte, tak vy nakládáte úplně minimální snahu, minimální sílu a vysavač krásně klouže a je opravdu lehký sám o sobě. Navíc to je bezvad, tak ta hlavice je otočná do 180 stupňů, takže když potřebujete zajet někam do rohu, tak ta hlavice výborně funguje do všech směrů, 180 stupňů se otáčí. Co bych chtěla ještě vyzdvihnout určitě, tak jsou LED světýlka, která jsou umístěná tady vepředu. A když vysáváte, já vám to ukážu hned. Když vysáváte například nějaké kouty, nebo tam někde, kde není moc vidět, anebo já, když jsem vysávala v podvečer, když už bylo šero, tak je to fakt super pomocník, protože opravdu vidíte i prach, který normálně nevidíte, ty světýlka vám ho bezvadně osvítí, takže světýlka na vysavači určitě superová záležitost. Tak teď bychom si řekli něco o bateriích, který tenhle vysavač má. Má dvě baterie, což je nesporná výhoda v tom, že když vám dojde náhodou baterie při vysávání, vyměňte ji, dáte ji do nabíječky, vezmete nabitou a pokračujete dál. Dále to prodlužuje tím pádem životnost těch baterií, že nepoužíváte neustále jednu do kolečka. A u většiny vysavačů tohoto typu výměna baterií spočívá v tom, že musíte do servisu, kde vám ji vymění, což tady odpadá a máte vlastně všechno ve svých rukou. Můžete vyměňovat baterie podle toho, jak jsou nabité nebo vybité. Na základně je indikátor baterie, což znamená, že pokud vám bliká světýlko tady na té základně, tak to znamená, že baterie se nabíjí. Pokud to bude svítit, baterie je plně nabitá. Indikátor baterie tady na tom vysavači je a zase, když bliká, tak není úplně dobitý. Vidíte tam, jak ubývají jednotlivě čárky a tedy míru toho nabití. Co se týče výměny baterií, tak je úplně jednoduchá. Jednu baterii máte, jak jsem řekla, v té stanici, druhou baterii vyměníte tak, že vyměňte tadyhle ten ruční vysavač, který si později představíme, a úplně jednoduchým grifem vyndáte baterii, která se vybila, dáte do nabíječky, necháte nabíjet a vložíte baterii nabitou. A můžete opět dál pokračovat. A je to opravdu hrozně rychlá záležitost. Na tu jednu baterii, ta jedna baterie funguje při plném výkonu 20 minut a při normálním výkonu 30 minut. To znamená, že vlastně máte výdrž 2x20 nebo 2x30 minut, což je poměrně dlouhá doba na úklid a měli by se úklid zvládnout na jedno nabití úplně bez problémů. Dalším benefitem vysavače LG Cord Zero je anti-tangle brush, což znamená, že je to kartáč, na který se vám nenamotají dlouhé chlupy a vlasy. Ty jsou sbírány tady těmi štětinkami modrými a díky té žluté gumě se nenamotají, se tam nenamotají a rovnou jdou vlastně do toho filtru, kde se potom normálně vysypou. Tak teď bychom si ukázali, jak se čistí vysavač, protože to je taky taková věc, kterou každý řeší. Tady je to úplně jednoduché. Dvě pacičky zmáčkneme a
kartáč jednoduše vyjmeme, očistíme, můžeme opláchnout vodou, opět vložíme a zacvakneme. Nic, co by nikdo nezvládl. Velmi rychlá záležitost. Co mě baví úplně ze všeho nejvíc na tomhle vysavači je fakt, že to je vlastně vysavač 2 v 1. To znamená, že máte jak klasický vysavač, tak ten ruční. Ten se úplně jednoduše odendá zmáčknutím tady dvou tlačítek a máte z něj rázem ruční vysavač. Osobně já používám ruční vysavač strašně často, protože vzhledem k tomu, že mám malé děti, které neustále drobí, něco rozsypávají, tak tohle je neuvěřitelně rychlý způsob, jak zničit veškerou škodu napáchanou. Tenhle ruční vysavač je podle mě dost výkonný, protože se bere opravdu všechny možné drobky a nečistoty. A ještě mě na tom baví to, že má zabudovaný přímo takovouhle hubici, který jde do těžko dostupných míst, nebo když mezi sedačkou se vám něco vysype. A nebo když chcete něco sebrat s kartáčkem, takhle zjemným, tak jenom vysunete a všechno máte prostě v tom. Veliká výhoda. Tak opět pustím, aby jsme si ukázali, jak vysává. Tak zkusíme tady nasypat trošku nepořádku. Tak a ukážeme si, jak rychle vysává. To je tak rychlovka, má i dobrou tu hubici, takže nemusíte moc krát přejíždět a opravdu se všechno tam natáhne tak, jak má. Teď si ukážeme celé čištění toho vysavače, toho, kam vám vlastně všechen ten nepořádek putuje. Je to strašně jednoduché opět, zmáčknete tlačítko, vyndáte filtr do nějaké nádoby, vysypete nepořádek, který jste vysáli, vidíte, že já jsem ho opravdu používala velmi často. Máte tam i ty vlasy namotané, které sebere vysavač ze země. Tak, tadyhle to můžete opláchnout i vodou. Tadyhle tu část, aby byla opravdu velmi, velmi dobře vyčištěná, tak můžete propláchnout vodu, já to teď dělat nebudu. Tak a zase zastavíte úplně jednoduše. Všechno zacvakneme dohromady a zacvakneme do vysavače. Tak a je připraven pro další použití. Tak co říct závěrem? Závěrem bych shrnula asi to, co mě nejvíc baví na tom vysavači. A to je fakt, že je bez šňůry. To znamená, že se mi do toho nemotají děti. Mnohdy se mi nechce vydávat vysavač jenom proto, že budou tahat šňůru po bytě a děti mi za ní budou tahat a budou se mi do ní motat. Takže tohle ta starost úplně odpadá a je hrozně moc praktický v tom, že ho vezmete rychle do ruky, vysajete, co potřebujete a vrátíte na svoje místo. To, že stojí o samotě, tak je velká výhoda. Opravdu můžete mít tu základnu někde schovanou v rohu, nemusí být ani vidět a vysavač můžete mít kdekoliv po ruce, zrovna kde potřebujete. Další věc, co mě baví, je jeho design. Spousta vysavačů tohoto typu nevypadají úplně jako lákavě na pohled a tenhle se mi líbí. Je takový elegantní a je hlavně lehký, to znamená, když s ním vysáváte, tak se nenadřete. Tenhle vysavač je výkonnější, když se používá na podlahy, jako jsou parkety, plavoučky, dlažba a podobně. Na koberci není zas až tolik výkonný. To znamená, že je to skvělý pomocník na to, mít ho někde postavený v kuchyni nebo v jídelně, někde, kde se neustále drobí, něco potřebujete vysát. Může vám tam stát po ruce a velmi rychle prostě vysajete, co potřebujete. Takže to je za mě jako pro matku dvou malých dětí úplně asi největší benefit, že ho mám prostě po ruce, je lehký a pracuje se s ním velmi jednoduše. Tak za mě je to pro dnešek všechno. Doufám, že recenze byla pro vás aspoň nějakým způsobem přínosná a zase třeba někdy se uvidíme na viděnou.